dar. Dar. Tak, vidíš to, ty o mě slyšel. Pokus. Je to rychlejší. Jak to? Se říká, ne? Když jsou levoproudaři a takhle, že tam to jede rychlejší prostě. Proto tam asi jezdí, nebo nevím důvod. No. Jo, dává sem blinker, já ho pustím. Ne, počkej. Jo, pojď. Ajaj, ono mu to chcíplo, aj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 
Poděkovala aspoň Čurin. Jo, jo. Já se na ní mávla, jede. Protože on tam ten se půjdu otáčel, víš, na něj. Za 600 metrů jeďte výjezdem vpravo. Kluci, ty vole, celý ten připojovák, ne? Využíváme. Za debilní, že tady ty vole. Tohle tady lítá jak mako, že ty tam musí napojit, ty vole. Nebo ještě víc, ty vole, sejmy, ty vole, kokote. Jepak, tohle taky nedávali blinkry, koukám. Prší vole na mozek, no. Orkovej. Ty vole. Jsem ho neviděl vůbec? No taky ne, jak je tmavej. Jsem ho viděl to auto stát, víš? No. A feťáky nesnáším. Co se děje tady, ty vole? No nevím, tam brzí, vole. Jo, oni sekají, vole. Nebo dělej ty meze tady, vole. Skurvený, vole. Čistě to až nerozmítal. Ale protože to brzděl do píče, vole. Nevím.
Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Hodnej kluk. Každodenní stav evropský směrem ke kruháči. Každodenní. Si počítejte je bůček, ale to jenom zpátek, ty vole. Pičo, kom se na to, ty vole. No ty krávo, vole. Stalo Vánoc, ty vole. Ty kdo hledáš? Hele, řídí tě autíčko. Vánoce, Vánoce přichází. Takže to vede, ty vole, 2 kilometry. To jde. Hej. Fakt jde, ty vole. Já nevím, tu mlhovku by si mohl možná vypnout, ty vole. Takže jako tam, no, to je něco pro mě. Jo. To je dobře on, cyklista. Pěkně. Uhnul, veď. Jo, to se moc často nestává. A vlastně ještě ale nemusíme. Tak taky nevím. Do 40 třeba nemusíme. Protože právě loni jsme to všechno udělali docela, než jsme ještě odešli na praxi. To je dojde mu to. A tak to bylo celkem v pohodě, jsme nevěděli, že jsme toho neměli tulika. My jsme blbci, no. Vidíš to, jak mu to došlo, hele. Beach, night, snow. I can feel coming troubles in the air.